Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Shogun 2. Dlouho tady video ze Shoguna nebylo, takže já doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Pokud ano, dejte like, komentář, odběr nebo sdílejte a jdeme na to. Tak jo, jsme tam, kde jsme minule skončili, já jsem si to zase zapomněl uložit, takže teď jsem dobil Avu znovu. Hned takhle na začátku bych chtěl poděkovat mýmu sledujícímu, který má přezdívku Gosamu, neskutečně moc mi radí tady v té hře. Uvidíme, jestli se dneska dostaneme na to křesťanství a na různé věci, které mi psal jako rady. Každopádně dneska bych chtěl dobít Avadži a uvidíme, jak nám to půjde teda. Každopádně bychom ji měli zbouchnout co nejdřív. Tady vidíme, že mají nějaký námořnictvo. Ale uvidíme, potřebujeme teda nějaký věci na to opravení té Avy. Každopádně zatím asi v pohodě, můžeme se tady podívat, všechny provincie jsou OK. Takže by neměl být problém, zkusíme asi dát teda další tah. Já už jsem teď Shoguna nějakou dobu nehrál, takže trošku se do toho zase musím dostat, předtím jsem ty videa natáčel hodně krátkou dobu po sobě a teď už opravdu, ale co chtějí? Já ji hoši asi nepřijmu, já prostě potřebuju tu Avadži a jako mírová dohoda pro mě není úplně. Sorry. Já si prostě pro vás jdu a tak to zůstane, no. Akorát ještě teď, až skončí tenhle ten tah, tak si to rychle uložím, abych pak nemusel zase někdy dobývat Avu znovu. Sanuki, nedostatek potravin, OK. Tak, já mám uložíno a asi rovnou vyrazím do útoku. Mám tady velkou armádu. A já si myslím, nevím teda, jak to tam vypadá, ale myslím si, že tohle mi musí stačit teď na dobití. Zkusíme se tam podívat. No, ty vole, poměrně větší to je, čekal jsem to menší teda. Ještě připojíme teda lučišníky. Tady odsaď a tady odsaď. Aby jsme se spojili a jdem znova teda. Sanuki málo jídla, chápu, tohle to je mír. Možná jednu tu armádu teda rozpustím. Tak jak, pojď. Tohleto, okej. Taká hatano. Tam operu hodně nahoře s tím Takedou. To se nás ještě úplně netýká. Hodná nevěsta, OK. Tak to. Tohle bych chtěl opravit, bohužel teď nemůžu. A jdu se tam asi kouknout na to Avadži. Tak, co tam mají? A na to bude pevnost, že jo, už nějaká. Ale jsou tam každopádně dvě jízdy. Mají tam jenom dva lučišníky. Dvě skupiny, těch já mám víc, asi to zkusím. Uložení. Asi to zkusím vybojovat sám. Asi jo. To nějaká velká pevnost není. Ale tak to by nemusel být úplně problém. A pak musíme vyrobovat a zkusit se dostat dál, no. Tenhle ten ostrůvek už budeme mít kompletně dobitej. Pak by bylo dobrý, nebo jestli to vzít, jak tady máme hlavní město. Já jsem zapomněl to jméno. Tak jestli zkusit jít do toho Bizen, jak je tam tak, jak jsme na začátku tam válčili, si to zkusit dobít spíš tam nahoře, než tady někde jakoby v tom středu té mapy, kde je Kyoto. Ale Miyoshi teď asi půjdou dolů. Počkáme, nemám rád dešť. Tak. Sucho, pěkně. Tak a bylo by dobrý zaútočit z nějaký... Si z tohohle úhlu bych útočil já osobně. No i když tady je to pod kopcem, tady je pak takhle ten spád dolů, tudy ne. Ono je to na obou dvou stranách, to je dobře umístěná pevnost. No nic, tak musíme hold tady odsaď. Večeře dáme sem, máme teda 5 oddílů lučišníků. Tak uvidíme. Tak. Jdem do toho. Na ně uši.
Možná už bych tam někam i poslal rovnou, ať lezou na hradby i ty mečaři. Tady můžou lézt jední, druzí, tady třetí a čtvrtý třeba. No, tam je docela už velký sráz, spíš tady. Dáme ten hlavní útok. Vidíme, jako nějaký muži nám padnou. To určitě, ale je dobrý, zatím se ještě nestihli všichni. A ty rušišníky asi stihnou rozmístit. Už je stihli. Co, můžeme mi šutit už? Palte oši. Palte a snažte se jich co nejvíc dostat, ale tady už mají 10 ztrát. 11, tady padaj. Tady je to dobrý pro nás. Tady je to taky paráda. No ty ve, tady je zatím jenom 4 teda. A nějaký tady odsaď padaj, ale oni možná nemůžou střílet tyhle ty totiž. Jo, to je ono, to je tím. Takhle. Každopádně tyhle ty padnou. Ty tady dostávají velký ztráty. Už tady skoro máme i pěchotu, krásně kryjou pěchotu, zatím nemáme skoro žádné ztráty, co se pěchoty týče. Myslím těch mečařů. Valte. Třeba aby se začali šutit. Za chvilku tam budou naši mečaři, takže už se o to nějak postaraj. Ale potřebuji, abyste šutili. Tady už je skupina hotová skoro teď. Což je paráda, nějaký jízdy to tady vzadu taky kupujou. Dobrý, 97, to už je paráda pro nás. Přeběhněte taky blíž. Pak máte lepší dostřel. Už lezeme na hradby. První muži tam skáčou. Teď je důležité, aby nás pokryli zase ty šípy. A my jsme se tady mohli v klidu takhle nahromadit na těch hradbách. Tady už se hromadíme, to je dobrý. Tady nás budou zase kryt ty lučišníci. Oni poslali k hradbám jízdu, což není pro ně úplně výhodný. Ale chtěli to tak, tak to tak mají. Začněte šutit sem do toho a vy začněte taky šutit sem do toho. A vyřídíme jim ty jízdy. Už by se nám docela hodili šipy, pošleme sem generála. Aby stoupala morálka trošku. Ale potřebujeme, abyste to sem fakt sypali jako ve velkým. Takže ideálně, kdybyste začali střílet, teď to bude pěkný. Teď vystřelí všechny ty armády, ale už to sem letí. Tohle přesně potřebujeme, aby sem dopadaly ty šípy. Krásně, my jsme pořád krytí tady za těma hradbama, takže my nebudeme mít takový ztráty, ale oni budou mít ty ztráty úplně obrovský. Palte, všichni. Palte! Oši se tady sešikujou. Motivace. Bot. Jděte do nich, lučišníci, vy byste ale už měli fakt stačit střílet už. Vy docela lezete krkem. Co je tak těžkého na tom tam vyšutit? Vždycky tato taktika funguje úplně perfektně a teď se vám nechce. Já počítám s tím, že budete šutit aspoň pořádně. Tady už máme taky armádu. Takže začneme trošku svírat. Tady z té strany. Do nich! Je dobrý, že už jsou to muži hodně vylevlen. Že opravdu to nejsou nějaký noobové. Ale už ta armáda je fakt silná. Tady bacha, jako docela ty vole. Ty muži šutí vole sice těma lukama, ale nějak nám to nepomáhá. Jsem čekal, že nám to pomůže dost. Musím ještě takhle udělat, jestli to k něčemu pomůže. Já už je tady ale trošku svíráme, já si myslím, že by to mohlo opadnout dobře. Takhle sem, jestli byste dostřelili, prosím. Už konečně. A třeba by střelili přes ty hradby, aby nestřelili z boku, tohle potřebuju. Teď jsem konečně našel to, co potřebuju. Tohle je pro nás paráda. Takhle, když to budete držet, nemám si na co stěžovat. Koukejte, jak to se mezi ně padá. A tady v tom jim prostě umírá strašně moc vojáků, ono se to takhle nezdá, ale tady padají jízdy. Ono jim padá fakt těch mužů jako extrémně moc. V těle těch salvách.
Ono, když tak pak každá ta skupina má prostě 200 mužů a vy zabijete na jeden tenhle ten výšut prostě těch mužů třeba 10, 15, tak tady je vidět, ale jak padají, tenhle ty všechny vzadu zabili ty lučišníci, jo, teď. A hlavně ještě k tomu jim strašně klesá morálka. Protože do nějak bojují mečaři nablízko, tomu naši muži do nich šijou takovýhle neskutečný množství šípů. A oni prostě na to nemají. Ty naši muži jsou tady schovaný pod hradbama, já to dělám docela často. Protože ty lučišníci je pak nemůžou tak zabíjet. Generál je taky mrtvej. A jede to pěkně. Teď možná už přestaneme i střílet. Ať už je tady fakt jenom vyčistíme. Už ne, hoši. Stop. Teď je pošleme dopředu, ty muže tady od těch hradeb a ty už se o ně postaraj, ty už by je tady měli v pohodě rozebrat. Tady už to čistí, tady je poslední. Zapte ho, dobrý. Kolik by já tady můžu? Tři ještě, jestli byste je zabili. Teď je tady, ať nás tady neotravujou. Dobrý. Tady pak máme dalších pět. Už to teď jenom tady vyčistíme. Jako umřelo nám víc mužů, než jsem čekal. To jako jo. Ale už by nás to nemělo teď nějak ohrozit. Vybili jsme všechny, oni bojují až na život a na smrt. To taky dělá dost. Ještě jsou to muži s těma nagitama. Ty docela jsou proti mečařům jako silní. Neslavte ještě, vole, tady vás furt píchají, vole. Generále, potřebuju sešikování, aby mi trošku stoupila morálka. Dva muži a ty, jak se tady drží. Jeden dole, druhý dole, asi jsou všichni dole už. Jo, je to naše. Bomba, bomba, bombice. Takže ukončit bitvu. A Vadži je tím pádem naše. Tak, pěkně. Bomba. Jsem spokojený. Tady ještě hoří tohle, to je 1300, to je dost. Třeba bychom někde přidat nějaký farmy na... na produkci jídla. Bohužel tady nikde nic takového nevidím. A teď jde o to, myslím, že se budeme fokusovat na to. Naše oblast je teda, co vlastníme, je tady ta. Tahle zelená. A jestli my chceme jít do Ouchi, což je asi hodně silný klán. Můžeme se na to takhle nějak zpětně podívat. Provincie 3, Ouchi už je na tom docela špatně. Moc mírný. Takže jim už patří jako jenom tenhle ten kus, jo. A kdo vás tady odsaď? Hatano. Hatano je tady odsaď, že ne. A hele, už je tady jenom tohle, tohle a tohle. To by nám docela dost pomohlo. Tohle je asi ta obchodní stanice, o který mluvil Gosamu. Tu já bych teda měl taky asi nějak obsadit. Abych měl víc peněz z obchodu. Můžu zkusit teď, schválně, ještě kdo by se mnou šel třeba obchod. Dobrý, ale máme. Koukneme dál. Hatano už máme, Hojo máme, Imagawa. Yesugi. Yesugi, Ouchi ne. Takao, taky ne. Takeda, taky ne. O spojenectví budou chtít. Nepřípustná. Dobře. A co kdybych třeba tady s někým takovým hledal spojenectví? Nepřípustná. A co já na to vyserem. Tak a tady teda kdybychom mi dali v Higu, kdybychom dali verbovou armádu. Udělali nějakou pořádnou, to samý i v Bungo. A vyrazili sem. Já potřebuji nějak dát dokupy armádu. A nebo tady postavit loďstvo. Tady je. Co je tohle? Aha, aha.
Ty tady mají obrovskou armádu, ty vole. To mi fakt jako nelíbí, tato armáda, proto bych radši bojoval spíš tady na té frontě. A měli bychom to asi tak udělat, abychom si to tady pokryli. Asi jdem, já tady to teď začnu teda nějak upravovat. Budeme tady, ještě tady mám jenom slabý muže, ale hold musíme ještě občas někoho naverbovat. Ouči je hotový, ale my musíme si z toho aspoň něco vzít. Nebudeme čekat, že Hatano všechny přejede. Když mají tři města, to už nebude tak obrovská armáda. Jsou vyčerpan určitě z války. Takže bych na ně vlít. Máme tady nějakého generála, asi máme, že jo? Máme, já se musím kouknout v Higu. Kolik si odsaď můžu vzít vojáků? Osmi Higo. 9, takže já si odsaď můžu vzít, můžu celkem dost. Ještě bych mohl nějaký přidělat tím pádem. To samý i vedle, v Bungo. Tady máme ninju, ale pošleme si ho tam na výzvědy, proč ne? Ale tady není armáda. Můžeme zkusit šance na úspěch? Provést sabotáž? Každopádně sem půjdem, sem jdem. Tak jdeme prvně do Buzenu. Tady nějakou armádu necháme. Na obranu. Vemu si jenom tohle. Přemístím je sem. Tady v odsadě doplníme lučišníkama. Si myslím, že s touhle armádou už něco vymyslím. Tady se taky verbujou. Neverbujou. Teď už se verbujou. A jdem tam. Co je v téhle armádě, to víš. Jako Ouči, ještě předtím, než jsme dobili to Chosokabe s touhletou teď provincií, tak bylo docela silný a teď, když to vidíme, tak je úplně hotový. Docela je borci přijeli. Já bych třeba by někdo zlikvidoval tuhle velkou armádu. Sanuki je na tom špatně. Sanuki je na tom špatně, jo. Musíme přidělat vojsko. Nebo nebudeme přidělávat vojsko, ale... Počkej, ale tady... Tohle opravíme. A pošleme tam nějaký vojáky. Jak moc je to tam špatný? Já jim když tak zatím zruším daně. Tak, aby to ještě vydrželo. A pošlu tam nějakou armádu tady odsaď. Tak. To tomu docela pomůžem. Co tady? Provedeme sabotáž? Dostupných cílů, hele. To nám nevyjde zavraždění, ty vole. Zkusíme jenom provést sabotáž. Sabotáž je provedená. Teď tam i vlítnem. Vyhlašuju válku. Jdem do nich. Tady odsaď nám nic nehrozí, jestli půjdou sem, tak tady to tady něco udefendím a tohle taky. Takže za mě by to mělo být v pohodě. Ještě tady dáme takhle klidně doverbovat. A jdem do toho. Jdeme do toho. Tím bychom získali na celým tímhletím poloostrovem, bychom získali vlastně moc a pak bychom mohli někudy tudy a tudy prostě takhle to tady aspoň useknout, jako my bychom potřebovali tohleto celé, aby bylo naše, no. Protože já když dobiju něco tady, vole, tak jako jo, ale budu pak sevřený, no, od všech. Já bych potřeboval jít nějak postupně. Jasný, jasný. Ještě můžeš provést sabotáž. Ninja postoupil, nice, pěkně, to potřebuju. Si ninju vymaxovat. Jasný, to chcem. Spěch, sabotér, vrah. Děláme si z něho vraha.
Zdár. Tak co, jdem do toho? Uložím to, asi to udělám počítačově. Máme uloženo a když by to nevyšlo, tak... No, tak to dopadlo dobře. Úplně parádně bych řekl a rovnou vlítneme sem. Taky uložím. Taky počítačově, ale mělo by to samozřejmě vyjít. Nice, pěkně. Poklidné obsazeníčko a náš pech se může pak rovnou kouknout na Tsukushi. Tady se nám zatím žádná armáda, nebo by byla, viděl jsem nějaký přístav, že je blokovaný. Nevím jaký, to asi bylo tohle, předpokládám. To nám nevadí. Tady můžeme poslat ty borce do té Sanuky. Jestli už by byli nějak víc v pohodě, kluci. Proč jsou furt nespokojen, vole, co se jim nelíbí? Tyve, já jsem chtěl kliknout, abych se kouk na to, ne? Teď jsem ten tak fakt jako rád nechtěl úplně. Sakra, dneska se nedaří, jsem nějaký rozhozený už. Už se snažím všechno udělat rychle a je toho na mě nějak moc. A hlavně se do toho tak nějak jako dostávám zase, předtím už jsem měl přesně v hlavě. Jako co chci udělat a teď jsem úplně prostě jenom jsem věděl, že chci dobít Avadži. Spoura, rychle poslat další vojáky. Furt jo. Kolik, teď je to akorát. Teď je to akorát, potřebuji tam rychle ještě jeden nábor teda. Ale tady. Hospodaření, tak. A já musím teď jít teda sem. OK. Podívej se mi sem, prosím. Aj, tak to jo. Opravit. Tady odsaď si vemu malinkou armádičku. Třeba takovouhle. Dobiju hned Tsukushi vedle. Tady ještě někde nějaká uložím. To už jsou jenom takový zbytky armády, když tak počítačově to dám, teda... Když bych budu bojovat já, tak to dám určitě. Čili takhle si to ještě do toho... Paráda. Tady vidíme úplně zdrcenou armádu. Ještě ho můžu zkusit zavraždit. Ale. Já ho ještě zabiju. Aspoň uvidíme nějaký první... Uvidíme. Kaš. Hlavně ať ho nechytnou, ty vole. Pojď, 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 držíme ti paličky. To je ajzo. Mu mazlí nožičku, vole. Ty vole. Ty vole, zvládnul to. To vypadá nadějně, hoši. Je divný, že to dneska vůbec neslyším. Mám tu hru nějak potichu, dáme na hlas víc. Ho podřízne? Si jo. Nice. Příště to dám víc na hlas, teď už to takhle nechám, každopádně vyšlo nám sabo. Vyšlo nám zavraždění, takže paráda. A už je armáda bez velitele, nebo tady mají teda... No, zkrátka už jsou na tom dost špatně. Taky nám to tady hoří. Armáda, tady armáda je na hlídání, ukaž co se děje tady nahoře. Nesouhlasíte jo? S obsazením. Tak ono až vám opravíme ty ohně, tak. Ono to bude dobrý, jdu do toho. Tak. No, takhle když nám to půjde teď furt, tak jako budeme dobývat docela rychle. Co, nějaká velká? Ne, to je jenom loďstvo. Jakmile ztratí Hizen, tak nemají šanci. Bungo, vzpoura, vzpoura. Co je Bungo zas? Když Bungo je tady, co se vzpourou? Konflikt, křesťanská vzpoura v Bungu. Ty krávo. Co to je za armádu, ty vole? To jsou ty jo? No, mě to říkal, ať jdu do toho, do křesťanství, já jsem nějak neposlouchal, vole. Kaš?
To není hezký. To je velký problém, chlapci. Velký problém. V Buzenu je to teď jak? V Buzenu je to jak? Tady? Třeba peníze. A tady už by to mohlo být i taky dobrý, ne? Hyuga, Bungo, Iotosa, Sanuki, Ava, Avaji, Sakuma. Já jsem teď úplně zapomněl, jakou hledám provincii, ty vole. Sanuki, tuhle hledám. Tady už se vyřešili hodně problémy. Tady už ani taková armáda být nemusí. Já nevím, jak ani jako budu konvertovat do toho křesťanství. To je někde tady? Musím něco vyzkoumat. Někde, třeba tohle je boj, že jo? Ne, Bushido je boj. Kinza. Zpevnění země. Nevím. A tohle bude horší, ty vole, nemám tady úplně jako armádu, se kterou bych si věřil. Tohle tam nic nedoběhne tady odsáď. Aby ty vole nešli ještě sem. Ještě tady budu mít problém, vole. No, uvidíme, no. Ouči nic, to mě úplně netrápí. Ale mě trápí ty dezertéři. Už si jdou pro mě. Není to úplně nejsilnější armáda, co jsem kdy viděl. Ale je hnusná. Uložím. Jdu to zkusit. Jestli je to nějaká dobrý, ty ve, to zrovna tohle. Když půjdou nějak na hovno rozmístěn. Půjdou do těch kopců a takhle. Tak by to mohlo být dobrý, ale... Trošku vítr z toho mám. Máme zimičku, pěkně. Lučišníky bych nechal tady. To bych asi takhle mohl nechat i. Takhle. A takhle. Na hradby pak dáme rovnou odborníky. Takhle. Tyhle ty budou všechno záložní. Plus tyhle. Já to pustím, uvidíme, jak se rozmístili. Tady jsou jedni lučišníci, tady lučišníci nejsou, tady jsou lučišníci úplně k hovnu. Zkrátka teď. Potřebuji, abyste šli místo tále těch. Vás potřebuji, abyste šli sem. Jo, už tu jste. Tak to jsem spokojený. Čekaj, kam jsem teda poslal ty jedny lučišníky? Sem, já jsem chytl asi špatnou, to je jedno. Jo, ok, to jsem trošku posral, nevadí, necháme tak. Šučte ty lučišníky, tále ty. Co to jde? Začněte šutit. Tady už je taky pěkně rozebíráme, pěkně, ale jen jsou ztráty. Tady jaký potřeba byste šutili? Pěkně, ale padaj. Dobrý, ale dokavaj jako padaj, super. Já musím hlídat, kde půjdou na hradby. Bych mohl ty muže přendat. Tady je pravda, že jsou k ničemu ty lučišníci. Můžou v klidu být takhle. Tady už polezou na hradby, ale tady ty se ale stahujou už. Pryč z hradeb a vyjděte na hradby tady. Vy taky. Do nich. Co na druhé straně, tady už se taky stahujou, ale já tady si nechám ty lučišníky. Oni už nic nevymyslí tady ty borci. Jsou to zbouřenci, hoši! Do nich!
útočíte do nich. Meče zrušit, střílejte tále do těch lučišníků. Tady taky meče zrušit, přejděte a šuťte tále do těch lučišníků. Tady ty ať běží do těchto těch, tyhle to jsou lučišníci. Zapnout boj zblízka do nich. Pomozte jim okamžitě. Tady jsme to zvládli. Je dobrý. Tady je furt šutíme, hele. Tohle už je pro nás špatný. Špatný fight. Rychle sem. Lučišníci za. Běžte do nich. Tady se děje co? Nestíhám bojovat na tolika frontách, už potřebuji, aby někde něco ubilo, nějaká armáda. Takhle. Tady do těch lučišníků musíte šutit. Tyhle ty muži, ať jdou sem. Ale zatím to zvládáme, zatím je to dobrý. Zatím jako je drtím. Tady ty lučišníci, ať se rychle stáhnou. Vy sem na ně vlítněte. Všichni. Taky připravím ještě meče. Ty vole. Nestíhám nějak, hoši, nestíhám. Třeba by se uklidnila situace malinko. Vy sem, tady je to dobrý. Tady se to stahuje, tady se to taky stahuje. Dobrý, dobrý, ale tady nám do lučišníci pěkně přes hradby, šutí do těhlech. To je paráda. Dobrý, dobrý, oni udělají hroznou, dělají hroznou chybu, že jdou tady do tohohle velkého kopce. Tady mají strašné ztráty. A kvůli ním prohrávají. Tady si já dokonce i myslím, že nemusí být tyhle mečaři, takže ty mečaře posílám sem. Protože tady je ten hlavní útok. Už vysílají i jezdectvo. Ty vole, pryč muži. Lučišníci, potřeba, abyste prostě rozsekali tady ty borce. Všichni lučišníci, ať jdou prostě na tyhle lučišníky. Dobře, možná tyhle ty se mohou nechat ale na ty. Vy pryč, rychle. My na něm vyběhneme. Vyběhněte na nic brány. To je dobrý nápad. Ty nemají šanci. Tak, tady pěšáci. Takhle. Ale tady už na ně lítají pěkný salvy. Dobrý, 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 dobrý. Tyhle už nic moc neudělají. Vy sem, muži. Možná i tyhle ty mečaři, ať sem jdou na ně. Přece jenom je to generál, musíme ho brát trošku v úctě. A když už se naši pěšáci dostali k lučišníkům. Což je pro nás dobrý. Neměl by jim to dělat nějaký extra problém. Ale ty běží už na ty zadní. Vy do nich můžete klidně, no nemusíte vlastně už. Jděte sem. Dobrý, dobrý, ale zatím zvládáme perfektně, co tady ten generál. Generál je vybitej skoro už. Není problém úplnej. Takhle, tady ještě máme další muže. Tak můžeme dát ty lučišníky sem. Oni tam zatím budou možná kropit. Tyhle ty jsou dole. Tyhle ty všichni lučišníci. Čím víc jich zabijete, tím líp. Tady ty, jaký vymydlete je všechny. Krásně do nás nabijeli. Pokračovat, musíme jich vybít co nejvíc. Jen bojujte, hoši, čekujte, jak padají lidi. Tohle byl můj plán, tady ty musíme vybít taky. Tady do těch taky. Ale už běží, ty už nám utečou, mají hodně velký náskok asi. Tady jsme pěkně taky zastihli. Tyhle všichni můžou padnout. Tady je taky dobře ženete. Ale utíkají lučišníci, no nevadí, jako zlomili jsme je. Tady ještě taky pár padne teď. Pěkně. Širo nich. Pěkně ho tady ten vyřídil. Je dobrý. To nemá cenu běžet za dvouma mužema. Řekl bych, že tady ty už si to za rámeček nedaj.
A je asi dobrý tohle už. Nějaká armáda ještě zbyde, možná do nás půjdou ještě jednou. Ale hlavně ten nápor jsme vybouchali s malýma ztrátama. Ukončit bitvu, můžeme se kouknout na nějaký celkový staty. Ještě mi když tak od samu napíš, jak mám konvertovat do toho křesťanství. Ty jsi mi to už psal, ale já jsem to teď nějak zapomněl, kde to jako, to musím nějak vyzkoumat, nebo můžu rovnou jako. Musím zbourat teda asi ty. Já nevím, jestli na to ty může vyslat nebo ne, asi ne. Co je tohle, poštovní stanice? Rýžová asi a nálevna herna. Můžu asi, no počkej, ale tady to zatím na to prdíme. Můžeme dát. Co je tohle? Yes, taky. Můžeme udělat. Počkej, tady asi dost vojáků, to úplně nemá cenu hrotit. A tady bychom to měli dobít. Kam mi zmizel ninja? Já jsem ho poslal vlastně sem. Tak už můžeš jít zase zpátky, jenom aby ses tam kouk. Aby jsem měl nějaký info. Můžeš zkusit zavraždit. Aby to bylo lepší, tím pádem by úplně ztratili generály. Tady dám ještě malinký nábor, jenom takhle pár těch mužů. Asi dobrý. Tak, tohle jsme zvládli, jeden problém. Jeden problém je asi za námi. Co dál? Ještě jdou zpátky, no, jsme čekali. Já to uložím. Každopádně to zkusím vybojovat takhle. Měli bychom vyhrát úplně v pohodě. To tak, armáda mrtvá. Tak, pecka. Hodný k velení. Povýšit, nepovýšit. Pokud má armáda ve válce obstát, povýšit teda. Dobrá. Povýšit, dobrá. A tady nějaký problém? Něco zničili? Asi ne. Terasové hospodaření můžeme vylepšit. Ať máme víc jídla a ty si ho zkusíš teda zavraždit. Jo, já jsem si na to nenechal peníze. Tak asi nic neskusíme. A tady někdo nemá. Každopádně ty už jsou naši teď. Kolik můžu vzít ještě armády třeba tady odsaď? Ještě aspoň dva tyhle, takhle. To vypadá dobře. No, to už je hrozně malinká armáda, jako to už jsou. To už ani není, to už se ani nedá brát jako armáda. Chili. Ještě zrušíme jeden tah, teda dáme. Furt by se nic nemělo tak nějak extra něco zajímavého dít. Tak pojď, tak pojď. Takže vím o té stanici Gosumu, pak ještě zkusím to křesťanství nějak, jestli bys mi teda vysvětlil, co mám udělat ještě pořádně, jestli na to budeš koukat. A tady já to teda jdu pořešit teď takhle. Jo, zavraždit nemáme peníze zase. Jasný, chápu. Tak počkej, ale vidíte sem. A tuhletou armádu já hned vyjedu. Vyjedu na tuhletu a je to. Osvojil jsem si umění, to je hezký. Každopádně můj generál je Lito, takže já ho posílám zpátky. Tak. Zavraždíme ho. Zkusíme. Uvidíme, ono to zase nebude úplně slyšet, ale snad to vyjde. 49%. Dobrý, dobrý, zatím. Dobrý. Dobrý, taky nám to vyšlo. Taky dobrý. Taky vyšlo. Taky dobrý. Ale teď ještě, jestli se mu to povede. Pojď.
to je vůl. On skočil vedle. Tak aspoň uteč, vole. Teč. Dobrý, to by asi měl utéct. Dobrý. Utek, ale nezavraždil. Škoda. Tady se mi to komplikuje s touhle armádou. Jedeme další tah. Ach jo. Mně se rozbytečně tyhle ty komplikace. Já nevím, proč vyrazil tam tudy, ty vole, to je úplně líto. Tak já čekal, že si automaticky vybere nejkratší cestu, co chce Hatano. Byla vyhlášená válka, ty vole, Hatano, jejich spojenci Shoguna, ty pičo. Co mám dělat, no jinýho? Musím se připravit na útok tady na ten Bizen, no. To jsou svině. To jsem proti velký armádě. Tady už přestává prdel, hoši. To když vidím, co jako mají za armádu, už mi z toho není dobře, vole, moc, úplně. Zavraždí prvé sabotáž armády, můžu udělat nějakou sabotáž tady? Takže si se povede sabotáž. Ale zatím jde, zatím je to dobrý. Nahoru vylez. Strážno sejmul. Brána je sabotovaná asi. Dobrý je to. A je další level. Třebuji fakt teď mít ninju jako vymaxovaného. Vše budov. K útoku během sabotáže budov, anebo k útoku během špionáže. Jo, tohle. Tady musíme dát verbovat teda armádu, možná to i postavit na tvrz. A armáda. Dobrý. Ne, ty vole, už. Oši. Neblbněte, ty vole. Ach jo. No, teď jsem jako dost napjatý, vole. Úplně nejsem v postavení, kdybych si mohl dovolit válku s tím Hatano. Ne, já už vás chci domrsknout, hoši, sorry. Ale já potřebuju ty města teď. Já teď už prostě potřebuju. No, čím víc jste silnější, tím víc borců po vás chce jít, no. Ty vole, jako loďstva mají fakt dost, asi to budu stříhat, vole, protože... Počkej, když uhnu tím špionem... Normálně se můžete už dojít? Jo. Dobrý. Uložit a zkusím počítačově. Vítězství, boom. Poklidné obsazení, potřebuju. Teď ty provincie hrozně nutně. Ninju pošleme na hranice. A tady už jedin, co mi teď zbývá, můžu prostě dělat armádu, no. Jako nedá se nic dělat, musíme fakt teď tady verbovat a doufat, že to dobře dopadne, no. Generála pošleme dopředu. Protože ho tam potřebuju. Tady mám taky generála, ten si rovnou sebou může vzít nějakou armádu, mám pocit. To je z Bungo, že jo, Bungo. Bungo, plus 6, já si tady odsaď můžu nějakou armádu vzít. Takhle, aspoň. Ty tam jdi taky, dáme obrovskou armádu dokupy a jdeme sem. Jdeme dobít Suo. Nebo tady, jestli ještě něco je, ne, tady je Nagato prostě, no. Ale musíme udělat první protiúder my. Aby jsme aspoň už měli něco tady na tomhletom ostrově a mohli se začít nějak účinně proti ním bránit. Pak bych mohl ještě udělat armádu tady a už jsou proti nám nepřátelé i tady. Jo, počkej, tohle je ještě míra, myslím, že tohle jsou už naši nepřátelé. Tak to jo.
To mi teď malinko zvedlo náladu, ale mohl bych jako nic se neměnit na tom, že tady můžu všude navrbovat armádu, udělat loďstvo a vylodit se třeba v Bingo. Nebo tady v tom Bičů. To určitě uděláme, lidi. Každopádně to asi uděláme až v dalším videu. Já vám moc děkuji, že jste dnešní video dokoukali a sem. Udělali jsme toho docela dost. Dobili jsme vlastně tyhle ty tři provincie, ubránili jsme pevnost před útokem, takže příště hold budeme bojovat proti Hatanou, uvidíme, jak nám to půjde. Zkusíme tady navrbovat armádu, pak uděláme další armádu tady na tomhletom ostrově, uděláme z toho loďstvo, vynoříme se v Bičů, v Bingo, někde tady a prostě zkusíme takhle sevřít a uvidíme, no, jestli nám to vyjde. Takže já vám ještě jednou děkuju, pokud se vám video líbilo, dejte like, komentář, odběr nebo sdílejte a zatím čau.